Dobrý den, my vám jdeme ukázat, jak vypadá takový den analytika z CZNIK. My v CZNIK se staráme o to, aby na českém internetu bylo co možná nejméně hrozeb. Koukáme se po něm a aktivně se snažíme zabránit tomu, aby se šířila nákaza po doménách druhého řádu v naší národní doméně. Používáme k tomu nástroj Malicious Domain Manager, MDM, což je takový systém, který má dlouhá tykadla, s kterýma kouká po netu, co se dnes šustne za informaci o tom, že je nějaká česká doména nakažená, a pak nám to přehledně ukazuje v takové administraci, kde si můžeme dopisovat s těmi vlastníky domén a kde vidíme, jestli už to bylo opraveno nebo nebylo opraveno. Ten systém kouká jak na webové zdroje, veřejně dostupné databáze jako Malware Patrol nebo Fishtank, tak kouká i na takovou mailovou schránku přes IMAP, kde nám to jeden zdroj posílá každý den souhrn, co se všechno událo. Zůstává otázka, proč jsme na to dva, proč nestačí jenom jeden analytik? No, protože jsme si říkali, že za tu pětiletou dobu činnosti aplikace MDM jsme příliš mnoho činností zautomatizovali a chtěli jsme si přece jenom nějakou tu manuální práci ponechat. A tak jsme přidali novou službu. A ta služba se zabývá trošku maličko něčím jiným. Jedná se o to, že se kouká na domény a URL, jejichž obsah byl útočníky pozměněn, ale ta změna nevykazuje známky nákazy, takže ji zatím analytické nástroje MDMK běžně nedetekují. Takže zatímco já se starám o vyhodnocení a interpretaci automatických analýz, tak Věra? Tak já se zabývám defacementy. Kdy tedy ty defacementy si asi všichni umíte představit, co to je. Je to taková počmárané dílo nějakého jiného autora. Ta čmáranice obsahuje někdy informace o náboženství, někdy se jenom samotný hacker chlubí tím, co dokázala, co umí, a někdy chce jenom projevit určité sympatie k určité skupině. Dost často se také setkávám s tím, že chtějí takoví ti etičtí hackři jenom poukázat na slabé zabezpečení. Tak já ukážu, jak nějaký takový defacement vypadá. Tak máme tady pár takových příkladů. Tak to je dopředu. Tak. Tady tohle třeba bylo konkrétně video, které odkazovalo na pána, který 10 let žije v Anglii, narodil se v Americe, přednáší pro muslimskou komunitu. Na stránkách taky potom můžete najít další informace o muslimech. Stejně tak tohle je defacement, který informuje o tom, že muslimové nejsou teroristi, že jsou to mírumilovní lidé. Trošku smutnější jsou obrázky tohoto typu. Ve chvíli, kdy je lidé asi na svých stránkách objeví, tak už je potom zajímá něco víc, protože opravdu ty obrázky vzbuzují velké emoce a myslím si, že ve chvíli, kdy tohle majitel stránky vidí, takže potom ne, že ho jenom zajímá to, co to je, kde se to tam vzalo, ale i o čem to hovoří. Další defacement, jenom ukázka, já nevím, jestli síly, demonstrace, něčeho, Aleppo, město v Sýrii, které bylo bombardováno. Věnuješ se tomu hodně? Nastudováváš si ty defacementy? Co chci říct za myšlenky pro zajímavost? Jenom. Když mám čas a ten konkrétní defacement mi zaujme, tak se koukám na ty konkrétní odkazy. Dost často třeba se odkazují i na Facebook, takže se koukám na ten Facebook, koukám se na to, že opravdu mají několik skupin třeba tak, ale je to opravdu jenom, když je na to čas. Takže nějakou pozornost mají aspoň u tebe. Tak tady to byla nějaká skupina, někdy ani nevíme, co daný útočník chtěl svým defacementem říct. Jedná se opravdu asi o určitou propagaci, o demonstraci toho, že to zvládají. Nechávají e-maily, ještě jsem jim nesnažila se napsat, možná to v budoucnu si jich zkusím zeptat, co tím je myšleno. Na minulém slajdu jsme viděli dole takový úplně rudiment. Nevíme, proč to tam nechali, odkaz na SDKčko Facebooku, jestli to byl omyl nebo amatérismus, nebo pozůstatek nějaký automatického přístroje. Je to těžko říct, promiň. Tak, tady vidíme krásný defacement, kdy opravdu ten útočník chce jenom admino upozornit na slabé zabezpečení jeho prezentace.
tady to samé, nezáleží mu na tom, aby se lidé dozvěděli o tom, kdo to je, jenom zkouší tu bezpečnost nějakým způsobem, hledá ty zranitelnosti a využívá jich. A je to člověk, který píše Comic Sansem. A tady můžete vidět, že jim ani úplně nezáleží na tom, jestli tomu Češi rozumí, je to většinou v angličtině nebo tam. A tohle je přímo arabsky, ne? Dokonce. Ne, Bývá to v angličtině nebo v arabštině někdy? Bývá to v angličtině, neskoumala jsem a myslím si, že to je arabština, bývá to i v arabštině. Tak, jako tady ten pejsek asi koukal i majitel domény, kde se mu defacement objevil. Pokud vám to přečtu, pokud to někdo nevidíte, web byl nějakým vtipálkem hacknut, takže stránky ruším. Na tohle nemám chuť ani nervy. V případě provozu jinde budete o změně informování, je mi to líto, ale lidi jsou prasátka, tak co naděláte? Stává se mi, že nějakou doménu najdu, čerpám tedy zatím z jednoho zdroje, pokud někdo z vás ví o nějakém dalším, budu ráda, trošku se nám to posunulo, je to Zone Edge. Ta stránka, ze které to čerpám, nějakým způsobem ověřím, zda je to ten defacement stále aktuální, pokud ano, tak přes MDM-ko posíláme takovou šablonu e-mailovou, ve které stojí tedy určité kroky, které by měl uživatel učinit. Jedná se o jednoduše změnu hesel, obnovu ze zálohy, důkladnou kontrolu zabezpečení aplikace a také jim posíláme možnost, že mohou přes náš skener webu si nechat svoji webovou prezentaci otestovat. Je to zcela zadarmo, zjistí se tam zranitelnosti a my jim dáváme takový krásný report, kdy už potom mohou nějakým způsobem s tím dále naložit. Zabýváme se tím především proto, že stav, kdy je na stránce defacement, je jednoznačně známkou toho, že je tam nějaká zranitelnost, která může být využita k mnohem závažnějším útokům. A těmi už se zabývá Edward. Takže zatímco hackři v případě defacementu, kterými se zabývá Věra, jen tak vstoupili na stránku, počmárali, zase odešli, tak já se zabývám stránkami, kde hackři nechali přímo nějakou nákazu, která cílí na uživatele a chce je zapojit do svých zlotřilých plánů a botnetů. Takže když najdete na internetu nějakou report page a budete ignorovat varování a dáte si Ctrl U, abyste zobrazili kód, tak s velkou pravděpodobností najdete nějaký obfuskovaný chuchvalec JavaScriptu, kde vidíte, že načítá něco, co se tváří jako nejznámější javascriptový framework na světě jQuery, ale má příponu .min.php, takže je v tom nějaká ošklivost. Jenom zopakuju, co teda dělá admin v mém případě. My zcela jednoduše, když najdeme nějakou zlou doménu, tak ji analyzujeme, jestli je vážně zlá, jestli se na ní děje něco nekalého a pak kontaktujeme vlastníka, abychom měli jistotu, že to vůbec ví, že se dozvěděl o tom, že mu něco s tím udělali. V trochu větším to samé znamená, že mám před sebou velkou hromadu štůsek domén, které mám reportovány, že byly napadeny a musím je nějak něco s nima udělat. Takže použiju třeba externí nástroj jako Sucuri.net, která mi ukáže, co se na něm zlýho děje, nebo si je pustím u sebe na počítači, takže se sám vystavu riziku nákazy, nebo si rozchodím virtuální stroj a jednoho za čas ho smažu, protože nemám jistotu, že nebyl napaden těmi napadenými stránkami. Dohledávám kontakt na vlastníka, buď v našem registru domén, takovou klikačkou, nebo po všech čertech koukám na ty napadené stránky, jestli tam na sebe vlastník se neuráčil nechat kontakt. Občas jo, občas ne. To byla situace ještě před dvěma lety. Před rokem jsme naštěstí si napsali vlastní analyzér, takže to trochu vypadá jinak nyní. Já mám k dispozici teď jenom interface. Rozchodili jsme druhý stroj, který je nezávislý a kde běží ten analyzér automatický. Ten analyzér má nějakou databázi a provozuje taky klecový chov pant červených, kde se jednotlivé nakažené stránky pouští a zjišťuje se, jestli to s tím prohlížečem něco udělalo několika různými technikami. A také to za mě šahá pak do toho interního registru domén, kde se načítá mail vlastníka domény. Takže já, jak to vypadá v praxi, přijdu k administraci,
zaškrtnu si, že dneska mám trochu čas, tak chci důkladnou analýzu, chci vlastníkům všem poslat maily. Vidím, že dneska přistálo 50 nových domén nakažených, takže spustím všech analýzu na 50 domén a jdu si na 20 minut na kafíčko nebo na Facebook. A potom přijdu a mám otevřeno 50 různých tabů. V každém tabu je takováto analýza. Co na té analýze všechno vidím? Na pravé straně mám podrobný screenshot, jak vypadá ta stránka. Je vidět, že Kalmus.cz v tomhle případě ta stránka chuděrka dopadla špatně, protože tam vidíte jenom tohle. Na levé straně pak mám vlastní seznam domén všech, na který se ta stránka připojila. A ještě vykřičníček, tam je takový nějaký modrý. Je tam vykřičníček, to je jenom přímý proklik na aktuální stav domény z hlediska databáze Google Safe Browsing, což je největší databáze, kterou my využíváme majoritně napadených domén, provozují Google, a pokud tam se dostane takováhle doména, tak ta doména je blokovaná pak na prohlížečích Firefox a Google Chrome, který je využívají. Takže když zákazník nebo návštěvník se tam chce prokliknout, tak vidí jenom tu červenou stránku Reported Page. To znamená, že ta doména je v Google Safe Browsing. Když je to vykřičník, tak to znamená, že právě teď je ta doména nakažená, my chceme mít čerstvé informace, abychom neposílili vlastníkovi, hele, máš nakaženou doménu, on řekne, já se tam v pořádku dostanu, plašíte mě. Takže když je tam vykřičník, tak mu to můžeme z chutí poslat. Když bych ho proklik, tak jenom vidím Google Transparency Report, doména Kalmus.cz, web je částečně nebezpečný. Co na analýze stránek vidím dál, podívejme se na to tady ubohé divadlo. Přidali jsme si hlasovací tlačítka, tyhle ty čtyři radiobutony, které jsou spojeny se systémem Turis. Všichni naši uživatelé Turisu mají nějaký firewall, do kterého přispíváme právě i my z MDMka. A když já nějakou doménu zlou, třeba jako tady javaterm.com, který svého času napad 200-300 českých domén, byl všude vidět, když ji označím, že je blokovaná, tak uživatelé Turisu se tam po 14 dnů vůbec nedostanou. A nedostanou se tam jak přes prohlížeč, tu doménu blokuje i Google, takže by se tam ani nedostali přes prohlížeč, ale nedostanou se tam ani, pokud mají nějaký malware na počítači, kde je CNC server a snaží se komunikovat s touhle doménou, tak je to zablokovaný na všech portech. Tady v tom případě ještě ta doména nebyla blokovaná Googlem, takže jsme zachránili nějaký uživatele možná navíc. Dál vidíme podrobný výsledek analýzy. Snažil jsem se ho reportovat nějak inteligentně. Jak vidíte, tučně jsou nebezpečná javascriptová slova nebo příkazy, které většinou vidí, který většinou znamenají, že došlo k nějaké nákaze. Takže já, když se otevřu tuhle tu analýzu a vidím, že se tam vyskytuje Anescape, Eval, Document Write a spoustu nějakých obfuskovaných nesmyslů, tak s klidným svědomím můžu ownerovi domény jedním kliknutím poslat tu templateu podobnou, jako má Věra. Hele, máš nakaženou doménu a tady máš nějaký linky, kdyby si s tím chtěl něco dělat, abys mohl něco dělat. Takže já jsem na nějakém blacklistu a když už tam nechci bejt, tak můžu nějak jako ti napsat a říct ti, že už tam nechci bejt a aby si mě dal pryč z toho blacklistu. Ano, stává se nám, že nám píšeš a my ti pak odpovídáme jednou šablonou, že nás to velmi mrzí, ale my jsme jenom vám řekli, že máte nakaženou doménu, ale my sami, že žádný seznam opravdu nemáme, z kterého bychom vám mohli vás vyškrtnout. A snažíme se vám pomoct víc a říct vám, co máte udělat pro to, aby vás Google zase povolil a jak si máte očistit ty schránky. Stránky, děkuju. Ještě něco zajímavého. Máme to, tím se taky lišíme od ostatních analyzérů, kteří jsme využívali právě Sukury, nebo jsme využívali službu urlquery.net, kam taky dáte doménu a vypadne vám, na jaký všechny stránky se připojuje ta doména a její screenshot a tak. Ale není například spojená s PDNS, s PassiveDNS. Já když právě chci blokovat nějakou doménu, javaterm.com, přes Turisí firewall, tak blokuji IP adresu. Takže abych měl jistotu, že ta doména není třeba hostovaná někde na Savaně nebo na Vedosu a spolu s ní bych nezablokoval i 1000 prostě českých normálních povolných webů a pak si za to slízl od svých nadřízených. Tak tady mám všechny IP adresy, na který se javaterm.com připojoval a všechny domény druhého řádu, které byly v minulosti viděny, že na této IP adrese také hostují.
A ještě náš analyzér má jednu výhodu, že když mám takhle otevřeno 50 tabů vedle sebe a najdu ten javaterm.com jenom v jednom z nich a zablokuju ho v jednom, tak pomocí HTML5 se to okamžitě propíše do všech 50 dalších tabů. Takže já, když přijdu k analýze další domény, tak rovnou ta analýza je vlastně hotová. Takže díky tomu, že tahle služba funguje, tak dřív nám analýza zabrala jedné stránky 5 až 10 minut a teď mi to trvá třeba 5 až 10 vteřin plus fixních 20 minut na Facebooku. Jestli máte na nás nějaké dotazy, tak jsme vaši. Děkujeme za pozornost. Tak dotazy na Edvarda a Věrku. Odkaď tamhle? Tomáš Hála, akci 24. Tamhle se hlásí? Jo, já jsem to uzrpoval. Ještě někdo se hlásil, prosím? Tomáš, Alektor 24, dobrý den. Já si chci jenom zeptat ten report o tom, že někdy je takováhle nákaza, posíláte jenom majiteli té domény, nebo i na další zdroje? Nemám ty pravidla úplně striktně dané. Posílám to nejčastěji jenom majiteli domény, ale do kopie můžu dát třeba i toho další záznamy, které jsou třeba v Whois. Já myslím typicky třeba hostera, který technicky s tím samozřejmě může něco udělat i dřív, než ten zákazník. V CCčku dávávám hostery a často mi odepisují právě ty hosteři, protože ty majitelé mají třeba propadlý e-mail nebo vůbec neví, co s tím dělat. Tak ten hoster si to pak vykomunikuje nějak sám a třeba tu doménu zaškrtne. A kolik takovýchhle případů řešíte třeba denně, týdně, měsíčně? Denně tam padá, měsíčně se to mění. Před rokem a půl to bylo 30 domén denně, pak to nadlouho kleslo, bylo to třeba 3 až 5 domén a teď je zase nějaký velký boom a padá tam třeba 40 domén za den, který máme nahlášený takhle k analýze. Mm-hmm, dobře, děkuju. To byl dobrý dotaz, ještě někdo? Dobrý deň, Marek Galinský. Ja by som sa chcel opýtať, či uvažujete niekedy v budúcnosti nad tým, že by tento nástroj mohol byť prístupný pre nejakú komunitu vývojárov webu alebo spoločnosti, ktoré sa týmto zaoberajú, lebo určite by bol užitočný. Ono väčšina tých zákazníkov aj tak outsourcuje vývoj tých svojich webov u niekoho a ten niekto potom, keď sa dozvie, že ten web bol napadnutý, tak zase len skúša všetky tie sukuriny a tak ďalej jedno s druhým, že či takýto komplexný analytický nástroj by mohol byť v budúcnosti dostupný pre všetkých. Děkuju za vynikající dotaz, o tom jsem uvažoval, ale pak jsem to odevzdal jako diplomku a už jsem se k tomu propracování povinnosti dál nedostal, ale mám to v milestonech jako jednu věc, že bych to chtěl nabízet třeba na stránkách přímo CZNIK jako bezplatnou službu, kde si to, nebo nějaký API poskytovat, kde si to lidi budou moct to. A jestli o to je zájem, tak mi jenom pište, abych věděl, že to komunita chce a budu to tlačit trochu víc, abych se tomu mohl věnovat víc. V současné době je akorát dostupný zdrojový kód toho na našem firmním GitLabu, který je, myslím, otevřen a každý se tam může udělat a nahlídnout účet. Děkujem. Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste říkal, že ty výstupy z toho používá firewall v Turisu. Mohl byste to, prosím, nějak rozvést? Ano, jsem dohodnutý s klukama. Oni si několikrát denně nebo jednou denně, nevím, šahají na nějakou speciální URL, kde je vidět výpis, co všechno MDMko za posledních 14 dní potkalo za adresy, které já jsem označil jako zlé. A ty adresy označuju nejenom jako zlé, že je blokuju takhle červeně, ale označuje je takhle oranžově, že jenom loguju. U těch adres, kde si nejsem zcela jist, že na nich nějaký malware, nebo kde mám podezření, že je to součástí nějaký větší služby, kterou nechci zablokovat, anebo pokud se jedná o český domény. Tam jsme se rozhodli, že ty nebudeme blokovat nikdy. Tam to pouze logujeme a oni to pak analyzují dál. Trochu rozveďte ještě váš dotaz, abych věděl, na co přesně. Mě by zajímalo, jestli takové URL, o které jste mluvili, veřejně dostupný, na kterým je výsledek vaší práce. Přímo feed toho výstupu těch zablokovaných domén. Můžeme se domluvit, zatím jsme to nikde nepublikovali. No. Ondřej Surík, CZNIK. Já jsem tady dole. Já jenom odpovím na poslední dvě otázky, jenom dodatek. Některé ta data nejdou publikovat, protože jsou na tom NDAčka s těma firmama, co poskytují ty feedy. Takže úplně to není tak jednoduché publikovat všechno, co to MDMko dělá. A ty grey listy do toho Turisu přístupné jsou. Někde na stránkách Turisu, ale to ten blacklist.
nebo my tomu říkáme grey list těch věcí, co blokuje turist, tak to přístupné je určitě. Jo, tak děkuju za záchranu. No, tak snad je z toho pak i poznat, která část toho firewallu je od nás z čertu z MDM a která od jiných částí. Která z jiných systémů, co jsem to řekl. Prosím. Tak jestli to byl poslední dotaz, tak děkuji oběma za prezentaci a poprosím. Děkujeme.